Zdeněk Zahradník, jeden z nejzasloužilejších ochotníků v Dobružce. Hezký den, Zdeňku. Dobrý den, děkuji za pozvání a trošku bych se ohradil proti tomu oslovení. Tvoji kolegové sami řekli, že jsi nejzasloužilejším hercem. To je asi úcta ke stáří, možná šedině. Já jsem z nich už pomaličku nejstarší, to je strašná věc. Tak možná právě proto tady sedíme. Pojďme se vrátit na úplný začátek těch ochotníků v Dobružce. Jaká je vlastně historie? Nejenom ta skutečná historie jako taková, ale i ta, kterou ty konkrétně pamatuješ. Tak to musíme teda rozdělit. Že? To ochotnické divadlo se v Dobružce začíná hrát úplně přesně, nevíme kdy. Samozřejmě, že tak jako v jiných městečkách tady pod Orlickými horami se to objevuje někdy na konci 18. a v průběhu 19. století. Je to taková klasická součást té poslední vlny národního obrození. Veliký rozmach to pak nastává na přelomu 19. a 20. století, přidávají se pak loutkáři, objevují se divadelní představení hraná jinými spolky, nejenom ochotníky hrajou, náboženské společnosti, sportovní spolky a to vlastně trvá přes celou meziválečné období až do období 50. let, kdy to dostává strašnou ránu, řekněme politickou a organizační. No a ta doba, kdy to pamatuješ ty, kdy jsi vlastně začal registrovat to ochotnické divadlo, nebo kdy můžeš říct, že jsi se stal tím ochotníkem v pravém slova smyslu? Já nepocházím z Dobrušky, čili moje počátky jsou svázány spíš se Solnicí, kde jsem chodil do základní školy a kde se stala taková zvláštní příhoda, že tam učitel František Žatečka tenkrát někdy v roce 1964 připravoval jakousi pohádku, a někdo onemocnil nějaký herec a protože ten František Žatečka učil s mojí mámou, tak řekl mojí mámě, pošli tam Zdeňka, mi potřebuje honem záskok. Takže jsem tam měl velikánskou roli, že jsem vyskočil na nějaký sud nebo co a četl jsem nějaké poselstvo v té pohádce. No a pak jsem v tom spolku, který ty studenti nebo ty žáci postupně stárnuli a přešli do tamnějšího spolku Dobrovský a založili takovou mladou skupinu, která tam začala hrát. A s těmi já už jsem pak hrál, to znamená někdy od konce 60. let jsem s nimi hrál přes celý gymnaziální studia až vlastně do 80. let. A sem do Dobrušky já jsem přišel na počátku 80. let, konkrétně v roce 1982, jestli se nepletu, a to už jsem věděl, že tady existuje pro mě tehdy úžasný soubor na zdejším gymnáziu, který vedl Vašek Werner. Bylo to divadelko na štaflích a já jsem je znal, protože jsme něco hráli s Vaškem společně a když jsem v 70. letech dělal takovou přehlídku mladého divadla v Solnici, tak tenhle ten soubor tam opakovaně hrál. Hráli tam tyhle ty štafle, ale hrál tam i soubor gymnaziální, který tehdy vedl pan profesor Čáp. Ty jsi mi vlastně nahrál na otázku, která se mi rodí v hlavě, jak tě poslouchám a jak to vlastně sleduju. V Dobružce vždycky těch souborů bylo několik, zatímco v jiných městech býval jeden, tak tady mám pocit, že jako těch souborů skutečně bylo jako mnoho, vždy. Já myslím, že ano a ty naše výzkumy, které jsme dělali, to do značné míry potvrzují. Jestli je to plus v takhle relativně malém městě, nebo je-li to mínus, to já v tuto chvíli ještě neumím přesně říct. Samozřejmě, že ty spolky hrály, a bylo by to dobře, kdyby to tak dělali i dnes, kdyby hráli to, co je pro ně zajímavé, co je pro ně příznačné. Já vždycky zastávám to, že na tom ochotnickém divadle pro mě aspoň je nejdůležitější ta naprostá svoboda. Svoboda, že můžu dělat a částečně i říkat to, co chci. Samozřejmě je zatím riziko, dnes už ne takové, ale bývala rizika, že to, co člověk na jevišti řekl, mohlo přinášet určitý problém. A to ochotnické divadlo bylo v určitým období, do toho 89. roku, bylo platformou, kde jsme si mohli vlastně dělat, co jsme chtěli. Nikdo nám nenařizoval, že musím hrát to nebo ono, že se to trošku upravilo, že se tam přidali některé jinoté, některé alegorie a tak dále. To je na tom strašně důležitý. Kdy vlastně v průběhu toho století byla nejlepší doba Dobružského divadla? Dá se to říct, kdy skutečně se Dobružskému ochotnickému divadlu nejvíce dařilo?
Já si myslím, že z hlediska, řekněme, kvantitativního, toho množství, co se hrál, to asi skutečně bylo meziválečné období. Hráli tady různé spolky, hrálo se divadlo v přírodě, začali hrát loutkáři, čili to je jedna z vrcholných fází. Pak byla takový období přelomu 50. a 60. let, pro mě velmi inspirativní a zajímavé období, že se tady objevilo divadlo, který bych nazval takový předstupeň malých jevištních forem. Objevil se tady soubor ESO, který dělal takový pásma různý. Bylo tady hudební divadlo, se tady provozovalo. Takže to byla druhá taková významná etapa po mně. A ještě k těm 50. letům musím připomenout poněkud zvláštní soubor, který tady existoval na vojenské posádce, a připomínám ho proto, že tehdy ten soubor uvedl velikou dramatizaci Jana Husa a je to první ze dvou souborů, který se dostal na vrcholnou národní přehlídku Ochotnického divadla do Hronova. Když jsme u té historie, kdo byly nejvýznamnější osobnosti dobrušského divadla obecně? Mě v té novodobé historii napadá pan Čáp, napadá mě František Veverka. Kdo další to byl a jaké konkrétní vzpomínky s nimi máš spojené? U divadla platí taková ta proklamovaná fráze, že není malých rolí. Ono to do určitý míry je pravda. Někdo vůbec nevyleze na jeviště a bez něj by se to představení nedalo udělat. Pro nás třeba byl takovou duší byl Láďa Cimrman, který nás předčasně opustil. Ale to byl člověk, který zpočátku do toho divadla jenom vstupoval svými nápady, svou technickou zdatností a podařilo se mu pro nás vytvářet prostory. Jména, který jsi uvedl, samozřejmě takový se Slávek Balcar, loutkář, který tady vlastně to divadlo loutkový oživil, sice na můj vkus poněkud napodoboval loutkářskou produkci výrobny v Unanově, ale přece jenom jeho produkce je úžasná. Profesor Čáp samozřejmě a takových režisérů tady bylo hodně. Herci, Zdeněk Remeš, byli veliký herci, můj tchán, pan Václav Vaněk, to byli opravdu režiséři, kteří tady udělali obrovskou práci a ta představení, které vyprodukovali, měla svoji kvalitu. My za malou chvíli, nebo vy budete za malou chvíli křtít novou knihu, která vlastně to všechno, o čem teďka mluvíme, pojednává. Jak to vlastně vzniklo? Napsat knihu o ochotnících z Dobrušky. To má na svědomí pan Jiří Mach, zdejší písma, který už zpracoval podle mého názoru skoro všechno. Jirka Mach, protože je sám aktivní ochotník a herec, tak přišel s nápadem, že by se tato knížka měla napsat. Oslovil několik autorů, oslovil čtyři autory další, ředitelku zdejšího muzea, dva učitele, kteří se divadlu ochotnickému tady nějakým způsobem věnujou a částečně jsem byl přizván i já. Rozdělili jsme si to dlouhé období podle toho, co kdo mohl, k čemu měl přístup. A my jsme se pokusili zpracovat, zadání bylo takové, že se pokusíme zpracovat dějiny ochotnického divadla od nejstarších známých stop až téměř do současnosti. Jak se to podaří, to musí posoudit čtenář. Problém je ten, že existuje množství drobných statí, příspěvků, časopisů, informací o tom, že nějaká inscenace se hrála. Těch zprávíček je strašně moc a tím se stávají nepřehlední. Problém opačný je, že Dobrušský archiv, zejména pro období před těmi velkými požáry 19. století, je torzovitý a spousta těch materiálů není. Čili my máme nejstarší ověřené zprávy o divadle až někdy ze začátku 90. let 18. století. A to všechno v té knížce najdeme? To všechno se tam najde, samozřejmě tam mohlo být mnohem víc různých věcí. Já si myslím, že po textové stránce to
velmi dobře zpracoval, že toho tam je opravdu hodně. Mohli tam být možná, a někdo potom volal, že tam mohly být takový ty příběhy, příhody, veselé příběhy z natáčení a tak dále. Ale my jsme časem setkali se, nebo seznali to, že ty příběhy, nebo ty příhody, které se vypravují a které postupně narůstají, tak jsou těžko přenositelné do psané formy. Ty mají svoji atmosféru tam, ty brepty různý, ty vstupy, že někdo vejde odjinuť a tak dále, to je těžko přenositelné. Proto tyto příběhy zůstávají v kronikách, které si jednotlivé soubory vedou, zůstávají v paměti, bohužel možná zaniknou. A ještě jedna věc se ukázala podle mého názoru, a tam je možná profesionální deformace. Ukázalo se, že to Ochotnické divadlo má problémy se sebedokumentací. Existuje spousta fotografií, ale většinou to jsou takové fotografie po představení, skupinová fotografie. Jedna taková skupinová fotografie se dostala i na titul té knížky, ale o vlastních inscenaci toho moc nevypovídá. Zdá se, a ono je to veliký umění, fotit divadlo, to dělají opravdu fajnšmekři, kteří to umějí dělat. Ale myslím si, že by už při dnešních technických možnostech bylo lze například jenom statickou kamerou to představení celý nasnímat v celém tom bloku toho jeviště a tím si uchovám, jak ta inscenace vypadala. Kostým řekne mnoho, rekvizita řekne mnoho, fotografie, dekorací řekne mnoho, ale to divadlo, jak je známo, divadlo zaniká, umírá okamžikem svého vzniku. Říká Zdeněk Zahradník. Zdeňku, moc krát díky za rozhovor, ať se vám všem, nejenom tobě, ale všem ochotníkům daří. Děkuju a budu jim to vyřizovat.